Jak si můžeš vylívat vztek na dětech? To vylívat si vztek na někom? Blame je, to není úplně ono. Je to blízko, ale loose temper je celkově bouchnout. Ale vylívat si vztek na někom. Okay, here is a situation. So your partner has been really frustrated lately, and he constantly snaps at you and is angry with you. And so you tell him or her, you say, I know that you've been frustrated, but don't take it out on me. Don't take it out on me. To je všecko. V tom ani ten vztek nemusí být, to je to it vlastně. Že don't take it out on me, je na mě to nevylívej. Take it out on. Ono to vlastně dává smysl, když se na to podíváte. On me. Takže tady, jak si můžeš vylívat vztek na dětech? I can't believe you're taking it out on the kids. On the children. I can't believe you're taking it out on the kids. I mean, I can't blame you. You've had a hard day at work, but I can't believe you're taking it out on the kids. Udrží nervy na úzdě? Can he keep his temper? Si myslím, že by šlo klidně a cool, tam může být jako podstatné jméno. Keep his cool je vlastně, že se udrží v tom cool stavu, že nebouchne. So can he keep his cool? Nepravděpodobné? Unlikely. Super, a to je výborné slovíčko. Unlikely. So can he keep his cool? It's unlikely. A tady je to jako podstatné jméno vlastně. Já do něho ale ani trochu nevidím. Tam je úplně idiom. Pomocí slovesa tick. To bylo v tom algoritmu, kde oni zjišťovali what makes you tick. And basically what makes you tick means not just what kind of a person you are, but what your motivations are in life. Like what keeps you going, what makes you happy, what makes you sad, right? What makes you tick. Takže oni to často říkají, že vy máte nějakého člověka a chcete o něm říct, pro mě je to úplná záhada, on je pro mě úplně černá skřínka, já mu vůbec nerozumím. Jako what makes the guy tick? Jako co? My proto v češtině jako, on je záhada prostě, on je. Ani nejde o to, jestli je dobrý nebo špatný, ale jako co vůbec ho pohání v životě. Dává to smysl? Zhruba. I have no idea what makes him tick. Já do něho vůbec nevidím. Je to blbé. Je to... Jako kdybyste řekli what kind of a person he is, tak tam jde o to, jestli je dobrý nebo špatný. Tady nejde o to, jestli je dobrý nebo špatný. Tady je o to, jako co, proč ten člověk existuje na této planetě. Jako co? Nečitelný, to je ono, nečitelný. Ano, co ho vnitřně jako motivuje. A tak. Nečitelný je, jo, to je výborné. Odsekal jsem to zhruba na 10 zájemců. Zájemci budou applicants, 10. A dozen, výborně. Aha. A zhruba? Roughly je výborné. About je jistota a roughly je parádní. A osekal jsem to? Narrowed it down. Takže I narrowed it down to roughly a dozen applicants. So I narrowed it down to roughly a dozen applicants. Ne, proto to takovou oblibu nezískalo. Když začneme zase u té obliby, tak my máme v češtině shodou okolností, my používáme získat oblibu, v angličtině řeknete normálně stát se oblíbeným. A stát se oblíbeným become popular. To je ono. Jo, to úplně stačí tady. Takže tady bude opravdu became popular, protože to v minulém čase. Ten začátek? That's not why, to je ono. Well, that's not why it became so popular. Jakože ten důvod je jiný. A ta věta může mít dva různé výklady. Já jsem se to snažil nějak jako dát jasně najevo, ale se mi to úplně nepodařilo. Ne, proto to takovou oblibu nezískalo. Získalo z jiného důvodu. No, that's not why it became so popular. Proč se ke mně najednou chovají jinak? Why do they treat me differently? Dejme tam průběhový, to bude lepší. Why are they treating me differently? Dejme tam trpný rod. Why am I being treated differently? A to by bylo úplně nejlepší. Why am I being treated differently?